Soustruhy jsou pro mnoho z nás v představách velké hlučné stroje, na kterých je práce opravdu těžká a takzvaně špinavá. Jak dalece se mýlíme, to se můžeme přesvědčit nyní na strojírenském veletrhu v Brně. Na stánku české strojírenské firmy Kovos Vitmas byl představen hned první den veletrhu soustruh nové generace. Ten podle slov svých tvůrců v sobě spojuje potřebné vlastnosti klasických soustruhů s nejnovějšími technologiemi. Snažíme se všem zákazníkům poskytnout nový moderní stroj, který je připraven pro průmysl 4.0, pro zapojení do linek a automatizací, je vybaven řadou chytrých softwarových řešení, které tomu zákazníku umožní maximální komfort. Trendem v minulých letech byla multifunkční zařízení, která v jednom pracovním prostředí zvládala řadu někdy naprosto rozdílných operací. Zajímalo nás, jaká je tedy budoucnost podobných standardních strojů. Zákazníkům, kteří opravdu potřebují soustruh, potřebují dělat jeden konkrétní díl, pro ně je potom to multifunkční řešení nevhodné z pohledu nákladů. Novinka v obrábění soustružením od českého výrobce má název KL285 a jejími charakteristickými rysy jsou podle autorů výkon, přesnost a trvanlivost. Pro nás živě narozené si pod pojmem soustružník představíme chlapíka v umaštěných montérkách, v jedné ruce s francouzákem a v druhé s posuvným měřítkem. Ovšem to už dneska dávno neplatí. O tom se můžete přesvědčit i vy na Mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně.